Čauky lidi, než tak teďka vypadám. Jo, je večer. Než tak vypadám. Ale chtěla jsem vám říct, že já vám věřím, jste skvělí. A děkuji všem, kdo dali like na video, na moje videa. Ale prosím, aspoň jeden odběr. Já fakt budu ráda aspoň za jeden odběr. A třeba začnu natáčet jakože nějaký lepší videa, ale jakože nevím, co moc jakože natáčet, takže když mi dáte vědět, tak klidně budu natáčet a fakt neřešte, jak vypadám, jo. Ne, ale fakt jakože budu ráda za jakýkoliv odběr a budu vám docela dost často děkovat, pokud dáte někdo odběr, ale hrozně bych si přála aspoň ten jeden, buď dneska nebo zítra, ale já vám prostě věřím, fakt já vám věřím, stopé, věřím vám, tak prosím, dejte ten odběr, prosím. Nic, přeju vám dobrou noc, tak zatím čau.